Takže ahoj, zdravím u dalšího videa. Jsem teďka trochu nemocná, takže pokud vám přijde, že mluvím jak vymítač ďábla, tak je to právě kvůli tomuhle. Ale kdy jindy točit video než o volnu a prostě je mi úplně jedno, jestli jsem nebo nejsem nemocná, chci natočit video pro vás, o který jste si napsali. A mám chuť ho prostě dneska natočit, takže jdeme na to. Dnešní video bude o partnerských vztazích. Je to jednoduchý. Věřím tomu, že to, co do světa posíláme, to se nám obrací a zrcadlí v našem životě, v tom, co se nám děje, v tom, co prostě do našeho života vstupuje. A tím chci říct, že to, co si myslíme o sobě, tak se nám potom zrcadlí v tom, že třeba žádný partnerský vztah nepřichází nebo není takovej, jaký bychom si přáli. Když si budeme říkat, že prostě si nezasloužíme nějakého pořádného hezkého chlapa jen kvůli tomu, že jsme turnerky, že jsme nemocní, že jsme malí, že jsme takový, že jsme makový, nebo že máme trošku širší krk. Jo, prostě tak je jasný, že to ty lidi, že to ten svět vycítí a prostě nám bude posílat to, co vlastně my si myslíme. Takže když si budeme myslet tohleto, tak nám bude posílat lidi, který nám to prostě budou hezky jako sázet a říkat. Jo, takže tím chci odkázat na video předešlé, kde trošičku jsem se rozkecala a trošku se vás snažila namotivovat o tom, aby jsme o sobě smýšleli líp a hezčejc. Šmaria, co jsem to řekla za slovo, ale rozumíte mi, že jo? Určitě mi rozumíte. Každopádně tohle to by bylo na začátek. Nevěřím tomu, že my turnerky to máme jako těžší ve stazích jako z principu, ale že si to těžší děláme. Právě tím, že si třeba nevěříme, že máme nižší sebevědomí, že právě posíláme do toho světa, nejsme hezký, máme větší zadek, širší krk a já nevím, co prostě jinačího si o sobě můžeme ještě myslet. Jo, prostě mysleme na to, budu se furt a stále opakovat, nejsme nic horšího, nebo lepšího, nebo hezčího, nebo ošklivějšího, než jakákoliv jiná zdravá ženská. Jsme normální, tudíž si zasloužíme stejně hodnotný, stejně milující, stejně krásný vztahy a partnery jako kdokoliv jiný. A šmitec, nejede přes to vlak, prostě zasloužíme si úplně to samé. Ne prostě jenom kvůli tomu, že jsme menší, nemáme prostě nárok na něco horšího než někdo ostatní. Jo? Ne prostě jenom kvůli tomu, že máme nemoc štítný žlázy, že máme srdíčko nemocný, že máme cokoliv jiného. Ne, nezasloužíme si nic, co by nebylo stejně hodnotný, jako mají ostatní. Prostě si zasloužíme stejně milující partnery a tak to prostě je, bylo a bude. Takže nedělejme si to těžší, než to je. Jo? Prostě zasloužíme si stejný partnery, stejně milující, stejně hezký. Jo? Prostě proč? Proč bychom si zasloužili něco jiného? My jsme něco jako jiného, my jsme nějaký jako podlidi nebo co? Ne. Věřme si, jsme stejně hezký jako kdokoliv jiný, takže si zasloužíme úplně to samý. Tečka, konec debaty o tomhle. Jak,
Jako samozřejmě, můžeme se dozvědět v jakýchkoliv časopisech a jako spousta lidí nám bude dávat rady, že jako fungující vztah je hlavně o komunikaci. Jasný. Ale pokud má někdo partnera, nebo měl partnera, jako mám já přítele, na kterýho můžu křičet, řvát, prosit ho, prostě cokoliv, aby mi řekl nějaký svůj názor a on prostě jenom jako stojí, sedí, nebo prostě to, co zrovna jako dělá a jenom mi jako takhle pokrčí ramenama a řekne, jako, co ti na to mám říct. Tak jako potom je tady nějaká jako komunikace velice těžká, stížená a jako možnost nějaký domluvy, dohody velice stížená. Takže chce to hodně trpělivosti a snahy z obou stran. Partnerské vztahy můžou mít turnerky úplně stejně krásný, úplně stejně ošklivý, jo, prostě koukejme se na obě strany mince, prostě ne každý vztah je růžovej a stejně tak jako kdokoliv jiný, nás nemusí úplně potkat štěstí ve vztazích, ale je třeba se na to povznést. A každopádně, jak už jsem řekla a budu se prostě opakovat, nejsme nic jiného než kdokoliv jiný na tomhle světě, tudíž si zasloužíme stejné možnosti, stejné lásky, stejné krásné vzpomínky, stejný pocit sounáležitosti, lásky jako kdokoliv jiný. Jo, tím prostě to pro mě hasne. Prostě věřte si, nejste nic jiného, nic podřadnějšího než jakákoliv jiná ženská. Jste krásný, jste úžasný, jste stejně chytrý, stejně dokážete být milující jako kdokoliv jiný. Tak proč bychom jako si nemohli najít nějakého prostě hezkého, milujícího a skvělého partnera? Takže tímhletím bych tak nějak asi skončila video. Doufám, že vám to něco dalo, tyhle ty moje keci, že jste si z toho něco vzali, že to bylo tohleto video aspoň trochu podle vašich představ a mějte se rádi, přeju vám všem hodně štěstí, ať se vám všechno daří a turnerky spolu, mějte se hezky.